Ahoj, vítejte pod víkem. V tomto videu omrkneme hru Těhotný kuchař tajemství uzené papriky. Jedná se o merčovou hru, kterou vydává vydavatelství Midu Games. Takže by se vlastně dala srovnat se hrou dobyvatele jednotek pozornosti. Mimochodem úplně stejně velká krabička. No ale dnes nás čeká Těhotný kuchař. Hra určená pro 3 až 6 hráčů s doporučeným věkem 12+. Plus a jedna herní partie by nám měla zabrat půl hodinky až hodinku. Tahle hra jsou v podstatě takové pozměněné, možná vylepšené aktivity a navíc celé jenom o jídle. Hra je navíc celá prolnutá uzenou paprikou. Má ji nejenom v názvu, ale například se používá na skórování Celá hra je vlastně putování za truhlou uzené papriky a zároveň je to taková trošičku loterie, protože v každé desáté krabici téhle z té hry je pitlík s kořením. S kořením právě s uzenou paprikou. Tak možná si říkáte, proč hra není ve folí. Není to tím, že bych byl tak strašně zvědavý, že jsem se musel podívat, jestli to právě ta desátá, dvacátá, třicátá nebo nějaká další krabice, která by tohle z toho koření obsahovala. Popravdě, ve folii byla, ještě před hodinkou, Když jsem pro vás tohle z toho video točil poprvé. No a proč jsem tu pro vás podruhé? Protože se mě povedlo tohle z toho video místo přesunout do počítače, tak nějakým záhadným způsobem smazat. Takže, tady máme hru tak, jak v podstatě je, když si ji pořídíte, jen nemá na sobě všechny ty folie ale vevnitř v krabici jsem všechno zpátky napitlíkoval do takových balíčků, v jakých to je, když to koupíte, takže jen to není zatavené v originálních folích. Tak to nebudem dál protahovat a nem se tedy podívat na to, jestli v té mé krabici je ono slibované koření 50 gramů uzené papriky. No a já už vám teďka prozradím, že tam není. V mé krabici prostě tohle z toho koření nebylo. No ale my se podíváme na to, co tu je, nikoli co tu není. První co, tak na nás vybavne takhle tak pitlík. Takový v podstatě jutový pitlík, který ukrývá nějaké kostky a figurku. Každopádně pitlík je na losování žetonu uzené papriky. Když skorujeme, takzvaně chalujeme, tak si právě z, tohle, z toho pitlíku budeme dopíra, dobírat žetony, Někde mezi hodnotou 0 až 6. No a na konci hry se nám tyhle ty šetony sečtou a kdo má nejvíc, ten vyhrává. Takže tohle to je losovací zařízení, kterém se původně při balení ukrývá takhle tak figurka. Figurka, která nám bude běhat po herním plánu. Jedná se v podstatě o nějaké logo nebo siluetu právě těhotního kuchaře. Takže každý, kdo má nakoukáno, tak tuhle tu siluetu určitě rozeznává. A tohle je teda figurka, která bude běhat po herním plánu a určovat, jaké akce zrovna budeme dělat. No a pak tu máme ještě dvě kostky. Na jedné kostce máme krásná velká čísla 1, 2, 3, z druhé strany 1, 2, 3. Takže je to šestiskenka, která má hodnoty jen od jedné do tří a tuhle kostku budeme používat na pohyb. Takže vždycky hráč, který je na tahu, takzvaný vedoucí výpravy, hodí kostkou podle hodnoty, která mu padne, tak se posune na herním plánu figurkou a podle toho jaké pole stoupne, tak takovou akci bude dělat. No a pak tu máme ještě jednu šestiskenou kostku, tentokrát už úplně klasickou s hodnotami 1, 2, 3, 4, 5, 6. No a tahle ta kostka slouží ve chvíli, kdy máme remízy. Odhalíme něco zároveň nebo například stejný počet a v takovém případě se háže kostkou o to, kdo byl ten dřív, kdo měl víc a tedy ten, který bude chálovat. No a to ten, který hodí samozřejmě vyšší číslo. Takže Taková kostka místo kamenušky papír. Další, co tu najdeme, tak je balíček tužek hraje podle krabice až pro 6 hráčů. Takže tady máme gumičkou, z balíček právě 6 tužek pro každého jedna. Ono totiž jedna z disciplín, která v téhle z té hře probíhá, jmenuje se vzácná gastromapa. Tak v téhle z té disciplíně každý z hráčů bude psát tři jídla. Z nějaké oblasti a v podstatě se snaží trefit do jídel, které napíše právě vedoucí, tedy ten aktivní hráč. No a aby jsme měli nejenom čím psát, ale i na co psát, tak tady máme i takový bloček z papíry, takže papíry, na které budeme zapisovat ty naše pokrmy, které nás napadnou. Popravdě jsem netušil, nečekal, že tu budou tušky a bloček. Spíš jsem si říkal, že prostě ke každé party si někde vezmeme nějaký deníček a nějakou tušku propisku, co najdeme po, kapsách, po batuškách. A tohle to je milý překvapení, že to tady je, bloček a tušky. Následně tu máme dva balíky karet. Tak se jdeme mrknout na to, co v těchto kartách najdeme. Tak, takhle tak. Jedna kupa. Druhá kupa, původně tedy zatavené klasicky takové té folii s natrhávacím proužkem, aby se to dobře rozdělávalo. Tak, my tu najdeme karty, které mají různé hruby. No, a tyhle ruby se nám vážou v podstatě k jednotlivým polím na herním plánu. No, a právě podle toho, na jaké pole šlápneme, z jakého balíčku karet podle rubu si budeme dobírat, podle toho budeme dělat jednotlivé disciplíny. Tady tahle mapa je ona vzácná gastromapa, tedy karty, které mají vždycky popsány nějakých šest míst, situací, které můžou mít nějaké specifické pokrmy k daným místům. A naším úkolem bude právě psát tři nějaká specifická jídla, která nás napadnou právě k tomuhle k tomu místu. No a co se snažíme? Vedoucí zájezdu ideálně chce, aby některý z hráčů nějakou, nějaký ten pokrm trefil. Protože když by se netrefil, žádný z hráčů, tak ani vedoucí zájezdu nebude chálovat, nebude získávat body. Zároveň se ale snaží, aby napsal taková slova, která nenapíšou úplně všichni, protože když by měl slovo, ten napíšou všichni ostatní jeho protihráči, v takovém případě by chálovali všichni, kromě ho. Což samozřejmě nechce, chce právě body dostávat hlavně on. No a ten z hráčů, z těch jeho protihráčů, který Trví nejvíc těch jídel, která sám napíše, tak ten právě bude chálovat s ním. Takže tohle jsou růžové karty, vzácná gastromapa, pak tu máme starou knihu receptů, modré karty, disciplína, ve které jednotlivé recepty budeme popisovat slovně. Takže budeme o nich povídat, klasicky nesmíme použít slovo se stejným základem, nesmíme překládat anglické nebo cizí, cizojazyčné překlady daných slov a jak to známe u všech možných napovídacích her, takže tohle to nám trošku jako omezuje, jak můžeme popisovat, ale snažíme se, aby někdo z těch našich protivníků to poznal. No a zase ten, kdo to pozná, plus my budeme chálovat. Když by to nikdo nepoznal, necháluje nikdo tak na kartách vždycky máme více bodů. Není to tak, že bychom si vybírali úplně ze všech, ale v podstatě políčko, na které šlápneme, tak to nám bude určovat buď to přímo, který řádek popisujeme, případně z kterých řádků si můžeme vybrat. Jinak na každou z těch disciplín máme ve hře 30 vteřin, takže chce to si dodat nějaký měřič času, ten v krabici nenajdeme. Ideálně třeba hodinky se stopkama, mobil, anebo úplně nejstylovější kuchyňské minutky. Tak další, co tu máme, tak truhlu kuchařských pokladů. Jedná se v podstatě o soupis jednotlivých surovin, z kterých vaříme. No a tentokrát se budeme snažit danou surovinu popsat pomocí tří slov. Takže zase popisujeme slovně, ale můžeme použít maximálně tři slova a z těchto tří slov, tří nápověd, by měli ostatní hráči poznat, o jakou surovinu ingredienci do jídel se snažíme. Tak, jak to tak funguje? Máme tu třeba ananas. No a takový ananas, já bych ho napověděl třeba jako ovoce, pizza a Havaj. Já myslím, že z toho by ananas poznal každý. Ne, že by ho tam každý ideálně na tu pizzu dával, ale tohle z to z snad každý. Každopádně, pokud to někdo uhodne, cháluje ten, kdo uhodl, plus právě vedoucí zájezdu, takže ten, který tu disciplínu v podstatě dělá. Když by to uhodlo víc hráčů, tak jde o to, kdo dřív. Když jsme se nemohli dohodnout, Máme na to tady tu skenou kostku. Čtvrtá disciplína, která nás může ve hře potkat, tak je maska němého kuchaře. No a v této disciplíně budeme různé pokrmy, věci a prostě všecko, co patří tak nějak k jídlu, představovat pantomimou. Takže různými gesty, nesmíme mluvit, nesmíme ukazovat, nesmíme dělat zvuky. Prostě se klasická pantomima, kterou se snažíme ukázat některou z, z těch lenských slov či souslojí. Tak, to jsou všechny disciplíny, které nás ve hře čekají, ale nejsou to ještě všechny karty. Máme tady poslední balíček balíček Wi-Fi kundací. A to jsou karty, které jsou v podstatě, mají speciální efekty, silné bonusové efekty, které můžeme během hry využívat. V každém kole, vždycky, když jsme na řadě, můžeme maximálně použít jednu. Jak tyhle z ty karty získáme, na začátku hry každý jednu dostane. V průběhu hry, vždycky, když mu máme chálovat, dobírací žeton uzené papriky z pitlíku, tedy skórovat, tak místo toho si můžeme dobrat jednu tuhle tu kartu. Karet můžeme mít maximálně tři kusy, takže když bychom chtěli další, nejdříve nějakou musíme použít nebo prostě odhodit. Takže tohle to jsou nějaké silné efekty, které dokážou občas i zamávat situací ve hře. No a jdeme na poslední balík v krabici, zase původně zatavený takhle do jednoho bloku, a jdeme omrknout, co se v něm skrývá. Tak, tohle to je žeton vedoucího výpravy, takže hráček, který je právě na řadě. Žeton, který si mezi sebou budete posílat. Vždycky, kdo háže kostkou, kdo posouvá figurku, ten má tenhle žeton, aby jsme nezapomněli, kdo ho má a kdo tedy jede. Tak, pak tady máme slavičku, nějakých 5% na nějaké bonusové koření v e-shopu MMG Boutique. Takže to je takový bonus, v podstatě od stejné firmy by mělo být i ten pitlík koření, když by tu náhodou byl, takže nějaká spolupráce s těhotným kuchařem. Pak už tady na nás čekají konečně samotná pravidla, která mají čtyři stránečky. Máme tady přípravu a pravidla takhle tak sepsaná, jednotlivé disciplíny, tady ještě past. No a postupně se chýlíme ke konci hry. Prostě je taková partiovka, jen pár stráneček, snadná pravidla. Následně tu máme platíčko žetonů uzené papriky, žetony, které používáme právě ke skorování. Máme tu hodnoty 0 až 6 tím, že šestek je tu nejméně dva kousky, nejvíc mám pocit, že je tu dvojek. No a tyhle z ty žetony tady budeme losovat z pitlíku, vždycky když jsme na řadě s chálováním a máme dostávat nějaké bodíky, tak si vylosujeme jeden žeton, my se na něho podívat samozřejmě můžeme. Pak ho na stůl položíme rubem, tajně. No a na konci hry je pak všechny odhalíme. A sečteme body na nich. Může také nastat spoura výpravy, což v překladu znamená, že v tom našem dobíracím pytlíku už všechny žetony dojdou, už tam nic nebude, ale stále hrajeme, ještě jsme nedošli na konec. A v takovém případě, když máme skórovat, tedy dobírat žeton uzené papriky, tak ho můžeme náhodně vzít nějakému hráči ze stolu. Tedy ne náhodně hráči, hráče si určíme, ale následně z těch jeho vyložených, tajně položených žetonů si náhodně některý jeden vezmeme. Takže to je uzená paprika. No a ještě tu máme herní plán. Tak, herní plán, na kterém máme takovou trasu z jednotlivých políček, snažíme se doputovat tady do cíle k pokladu uzené paprice. Po těchto políčkách právě běháme tady figurkou těhotního kuchaře. No a co tady najdeme? Políčka, která se vážou k jednotlivým balíkům karet a tedy jednotlivým disciplínám. Máme tady mapy, truhly, knihy a masky. Zároveň na těchto políčkách najdeme právě i čísílka. Někde jenom jedno číslo, jinde jsou dvě. Když jsou tu dvě, můžeme si vybrat, který řádek chceme předvádět, popisovat, vysvětlovat. Pokud je tu jedna, máme přesně daný, který řádek musíme z karty představit. Trvá tak dlouho, dokud přes tuhle trasu naše společná figurka neprojde až do cíle a nedojde až na truhlu, kam musíme dojít přesným modem. Takže když stojíme tady, tak dvojka nás do cíle nedostane. Prostě. Uh, jsme nedojeli, teda ne, že by to byl závod, kdo tam dojde první, ale hra prostě skončí, až někomu opravdu padne přesné číslo a dojde až na samotnou truhlu. No a to máme herní plán a zároveň i vše, co se nám skrývá v krabičce hry. Tak, tady máme ještě kverko na tajný recept těhotného kuchaře, s využitím právě uzené papriky, takže další využití uzené papriky v téhle hře. No a to už je pro tentokrát vše. Já se s vámi tímto loučím, mějte se krásně, hrajte hry, sledujte pod víkem a někdy příště u dalšího videa. Ahoj!